Takže sonatína. Začiatok bol dobrý, jo. Musí byť to veselý, máme to nie na pevnú. To nie na svietla, jo. Takže i začínáme veselé. Takže. A zvýrazníme první dobu v druhém takto. Takže začneme. Smělatý, veselo a jdeme se. Protože máme opakovaný tón, jo. Aby ty tři, čtyři tóny nebyly stejný, jo? Takže F trochu méně, A ne zase víc, jo? Prvá, druhá, prvá, druhá, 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 jo? A když jdeme z kopce, tak ze slovy. A teď lehce. Tady taky prvá, druhá. Obě ruky zvednout, jo? Takže opora, prvá, druhá. A zvednout ruce, je tam pomlouka. A musí být nádech na tu pomlouku. Prvá, druhá, nádech. Nádech, samozřejmě zapěstím, jo? Proto to tam zvedneme. Nádech. A znovu veselé, jo? A i trošičku jinak. Byli jsme tady. A teď jsme tady. Jo? My jsme o tom veš. Takže, ještě jednou. A ještě víš a víc. A tady nikam nejdeme. Jo, takhle zmizíme prostě. Tady, jak jsem říkala, že je to na gečko víc, tak jak je tam ten opakovaný tón, tak stejně hrajeme jako s tím F-kem, jo? Takže na G, méně, víc a znovu jdeme do té další první doby, zase do toho druhého takto, jo? Prvá doba. Lehký stakáto, jo? I lehoňka levá ruka, pravá. Musí být taková šlechtivá. Jdeme dál, stejná dynamika, nic se nemění, pořád máme piano. Druhá doba, druhá doba, druhá doba, druhá doba. Tady důležité je hrát tohleto, ten příraz a tón F spolu s levou, jo? Protože občas ti pravo nebo levé jdou dopředu, jo? A jsou zvlášť, takže potřeba, aby to bylo všechno rovně. Buď tam počítáš, a nebo říkáš si ta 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 ta, nebo ta ti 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 ta ti, jo, aby tohle a tohle bylo spolu. A nebo prostě sleduješ, aby to bylo spolu. Aby ta nějaká ta ruka neutíkala. Takže prvá to. Jo, takže ještě jednou. S bečkem, ačka, bečko, ačko. Spolu, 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 jo, i tady, i tady, i tady, i tady. To znamená tady třetí prst levé ruce, čtvrtý prst spolu s pravou. Prostě aby tohle bylo taky spolu s pravou. Takže ještě jednou zahrajeme. Staccato. Poprvé to bylo dobře, ale prosím tě zase, jak jsem říkala, byl rozdíl mezi pianem a fortem. Jo, takže to. Dále trošku přidáme více. A nejvíc. A nikdy nechvátej na ten kopec, jo? Tady máme první. Tady máme druhý. A ten třetí nejvyšší tam. Zase. Tady jsme měli staccato. Tady budeme mít legato.
ja jsem tady napsala nějaký poznámky. Otázka a odpověď. Toto to bude jako otázka. Ty se ptáš, co mám dělat? A odpovídáme. Odpočívej třeba. Jo? Prostě nějaká, musí být otázka, odpověď. Musí tady být dialog mezi horním registrem a tím dolním. A tady taky. To je taková tmavší strana s černou, no, s černým tónem. A tady jedna výhra. A furt máme, hrajeme slabě. Jo, tohle to jsme měli forte. A pak hrajeme slabě. Jo, aby ty uhozy se lišily. Charakterové. A lehce. Tedy dělá přiskok, takový lehký. A tak, tady ten poslední. Tak prosím tě, tady i napsáno to crescendo. A když máme crescendo, tak ten začátek musíme zeslabit. Jo. A zesilujeme. Jo, takže slabý začátek. Palec opatrně. Ale stejný tempo, samozřejmě. Opatrně.